Tak zapadl by se hodnotí zápasy kapitán Honza Jeřábek. Honzo, nakonec teda těsná prohra, ale souhlasíš s tím, že to bylo zaslouženě pro domácí? No, zaslouženě to bylo spíš v prvním poločase. My jsme do nějakých 12. minuty nechytli začátek, byli lepší domácí, pak jsme přebrali balón a trošku jsme to, nějaký šance jsme tam měli a pak jsme po nedůsledným nějakým odkopu dlouhý balón a dostali jsme první gól, to nás trošku srazilo, no, za chvíli krásnou střelou na 2-0 a potom do konce poločasu jsme jako byli z toho takový zaskočený, takže, ale druhý poločas si myslím, že jsme byli víc než vyrovnaným soupeřem, si myslím, že jsme zatlačili domácí a bohužel, no. A ten teda byl ten klíč, byli jste vy tak špatní v tom útoku, nebo naopak domácí dobře bránili a pohlídali jste náskok? No, oni zalezli druhý poločas a měli tam vysoký stopery a ty dlouhý balony nám všechny odehrávali, ale myslím, že tam šance byly, škoda, že jsme to aspoň na tu remízu nedotáhli. No. Co potom vás čeká Zlín, čekáte podobný zápas, nebo co tam od nich můžete čekat? No, tak myslím si, že oni doma mají dobrý výsledky, takže si myslím, že to bude podobný zápas. Musíme se poučit z těch chyb, co jsme dneska udělali a zkusit tam odehrát lepší výsledek. No. Díky.